Hokej dneska byl nějaký nahoru dolů a takový skoro bez obrán a nehrálo se ani moc střední pásmo a vlastně bylo hodně breakových situací, takže jako určitě to nebylo jenom to o obraně, ale bylo to spíš jenom dneska o útoku. My jsme vlastně celý playoff dávali 1-2 góly a dneska se povedlo 5 a když budeme dávat každý zápas 5, tak by se mohli vyhrávat. My jsme první třetinu trošku prospali, od druhé třetiny si myslím, že se to zlepšilo, byli jsme aktivní, dali jsme vždycky kontaktní gól. Za stavu 4-3 měli jsme minutu něco přesilovku 5-3 a tam si měli dát gól a věřím, že by se tady vyhráli. To tam zamotalo v rohu, my jsme si vymenili s Atvarom pozície. Vlastne on mi to hodil spoza brány a jak periférne som videl nášho modrého hráča, ktorý sa bohužiaľ otáčal do druhej strany, ako som si ja myslel a nahral som to priamo dvom hráčom na hokejku a to už také šance sa premieňajú. Predsa len tam je brankár v bráne a to, že mi to namazal, to bola len časť toho, vlastne, že padol ten gól, ale ja som si veril proste, že to prestrelí. Ja sa za to ospravedlňujem hlavne chalanom v šatni. Je to škoda, možno to rozhodlo dnešný zápas, ale ja myslím, že sme pristúpili laxne k prvej tretine, kde sme prehrávali 3-1 a to myslím si rozhodl celý zápas. Tam se hraný dobře a on má zrovna lapačku tady na té straně, takže to pro něj v úvozovkách snaží a vlastně ten zákrok sice vypadá pěkně, a zase to není takový extra zákrok, protože jsem mu trefil lapačku, takže kdyby se hrál z druhé strany, tak by to určitě dopadlo jinak. Bylo to určitě a k tomu je potřeba strašně moc štěstí. Tam vlastně mi to vystřelilo. Já jsem tam tu lapačku do toho dal, vyloženě mi asi trefil, ale já jsem na to strašně myslím, že to možná rozhodlo, no, kdyby tam dali toho góla, tak to vypadá asi úplně jinak. No. Švára vlastne zlikvidoval tú prvú kraftovú, dá sa povedať, že strelu alebo dorážku do lapačky a mňa osobne to strašne pozbudilo, pretože som videl, že Švára je takisto rád a myslím si, že to dneska rozhodlo.